skvostná bazilika svatého Prokopa, na níž je snad každý Třebičan náležitě hrdý, láká v průběhu roku k návštěvě. Opakovaně, nikdy ji nebude dost. V období Vánoc nás bazilika přitahuje ještě daleko více. Je nádherně vyzdobená, nabízí svátečního ducha a příležitost k zamyšlení. Je to samozřejmé, ale jak vzniká třeba výzdoba, kdo postaví betlém nebo ozdobí vánoční stromy? A tak jsem se na konci roku 2022 s laskavým svolením zdejšího faráře otce Pavla Opatřila částečně vánočních příprav zúčastnil. Farníci se o výzdobu podělí. Jedni zajistí stromky, dolí halový opraví a postaví betlém, ženy pak udělají jemnější práce a pan farář bedlivě sleduje každý krok, který si předtím naplánovali. A od začátku tady vládne vstřícná atmosféra, z níž přímo dýchá očekávání nejkrásnějších svátků v roce. Na Štědrý den je vše připraveno a půlnoční mše, které předchází koledy, naplní kostel do posledního místečka. Zájem je veliký, ale nakonec se všichni vejdou a nádhernou bohoslužbu si v klidu prožívají. Dopolední mše na Boží hod opět zaplní kostel, ale přinese také překvapení. Na jejím konci poděkuje skupina Ukrajinců zdejším farníkům i Třebíči za nezištnou pomoc a podporu několika koledami v národních krojích. Chvíle, která umocní sílu okamžiku a mnohým přítomným vhání slzy do očí. Pak je čas na malé pohoštění, jako když se sejdou dobří sousedé.